že jste přišli. Dneska se budeme bavit samozřejmě o rybách. I když ta dnešní přednáška paradoxně nenosila tolik, protože Papua Nová Guinea není zdaleka tolik o rybách, jako právě o kmenech, o lidech a o zážitcích a o tom, kolikrát můžete přijít o život, než spíš o tom, kolik tam rybaříte. Takže když bych to řekl na počet dnů, kolik jsem tam rybařil, tak z 5 týdnů jsem rybařil přesně 48 hodin, což není moc, protože celou dobu jsme v podstatě chodili někde od čerta k jádlu. Začneme krátkou ukázkou rybích legend. Možná vás potěší, momentálně natáčím další dva projekty pro Českou televizi. 13, možná až 16 dílů pořadu pro děti. Mělo by to běžet na podzim, nebude to jenom o rybách, ale bude to v podstatě o dobrodružství v české krajině, bude to z České republiky. Mám tam takový dva prcky, 10letýho kluka, 11letou holku, který mě neuvěřitelně zlobějí a hrozně teda, včetně režiséra, jak to děti umějí, ale jinak jsou skvělí a myslím si, že se máte na co těšit. A druhý projekt, který děláme, tak ten točíme teď celosvětově, bude se vysílat ve 198 zemích po celém světě se zásahem přes 2 miliardy lidí. V České republice to bude vysílat Česká televize, bude to také na podzim a je to vlastně pokračování rybích legend. Takže nemám tu sebou štáb, tímto mu chci poděkovat, protože do těch destinací samozřejmě nezním sám, ale jezdí tam se mnou ten štáb, který v tom bahně leží se mnou a jim patří obrovský dík. Děkuji.